Vy si vždycky řekněte, co to je, nebo co si myslíte, že to je. Počkej. Yes. Yes. You can see it very clearly. It's on the back of the roof, on the above interdigital cleft. Že na zadní straně té končetiny je to vidět velmi zřetelně. It's on the coronary band, and it's usually affecting the hind legs. The front legs are usually not so much affected. Většinou, jestli potvrdíte, tak je tímto probáno, řekněme, zasaženy zadní končetiny, nikoliv.